Matuši, vítězství nad Rapidem, jaký to byl zápas pohledem z branky? Tak zápas to byl podle mě velmi kvalitní. Kvalitní super, kvalitní terén. My jsme vstupili do zápasu dobře, hrali jsme to, co jsme chceli hrát. Super nás dobře napadal a snažili jsme se vycházet z těch věcí, ale někdy nám to nešlo. Někdy jsme zvolili tu jednoduchší variantu, ale hore nám to vycházelo. A chvála Bohu, Juldovi to padá, tak doufám, že jsme, chvála Bohu, možná i našli toho strelca, který nám tak chýbal, a Juldovi to tam bude padat ďalej. První půl hodinu Rapid toho moc neměl, ale potom ke konci poločasu si tam nenudil, měl si tam dobrý zákroky, jednou ti pomohla tyčka, co bylo třeba nejtěžší? No tak jedna ta strela tam vyšla spoza hráčů, kterou jsem vůbec neviděl, vytlačil jsem mu na roh, potom ta druhá išla do tyčky, tu jsem zase neviděl, len Denis Ventura tam ještě tečoval, takže chvála Bohu, to vyšlo tak, jako to vyšlo. Ta lopta išla od tyčky vona. A jsme rádi za ten víťazný zápas. Ještě jsme v příprave neprehrali, tak doufáme, že nám to vydrží co nejdlhšie aj v líge. A celkově příprava, jak ty se v ní cítíš, jak jde to nabírání kondice a ladění formy? Tak teraz už lepšie. Tie prvé dva týždne boli extrémne náročné. Prakticky sme mali dva týždne len kondičný blok, takže to bolo náročné. Teraz už sa venujeme viac tým herným veciam, tým taktickým veciam, takže teraz nás to už tak viacej baví.